Honza dneska bude mluvit hlavně o tom, na co je před ním odborníkem, a to je speech recognition, a koukám, že v podobě Odyssey. Honzo, je to tvoje. Děkuju. Já se pokusím navázat na to, jak to tady Petr začal, protože je pro mě ctí přednášet poprvé v přednáškové síni Filozofické fakulty. Já jsem z technického prostředí, takže my se bavíme o tom, čemu vy říkáte díry do houslí, o integrálech a sumách, tedy spíš o těch sumách, protože hovoříme o tom digitálním světě. A tam jsou sumy a ne integrály, ale nebojte se, nepůjdu do toho. Já jsem se inspiroval, a to je taky špatně. Já prostě začnu tím, že celou tu věc, o které tady mám hovořit, a to je rozpoznávání řeči, ukážu na tom, jak si to představovali umělci. A to sice, možná, že kdo z vás, prosím vás, nezná Odysseu 2000? Jedna. Je tu někdo, kdo ji nezná? A tam jsou, tak prosím vás, honem někam na internet stáhnout a podívat se na to. Je to standardně uznáváno jako jeden z 10 nejlepších ikonických filmů světa vůbec. Je to podle scénáře Artura Clarka a natočil to Kubrick, co by režisér. Je to film z roku 1968 a zde právě předstihuju Petra Koupského, protože se v té historii vracím do doby vzniku člověka a dovolím si celou tu věc roztahnout ještě hluboko do budoucnosti, takže doufám, že už mě dnes nikdo nepřekoná v tom rozsahu časovém, který chci nastínit. Ten film se zabývá, tady vidíte, vývojem lidstva a extraterestriálním životem, a to hlavní, a to je to, co mě zajímá nebo co mě baví, je umělá inteligence. Já tady ukážu tady ta věc, která je vlevo, to je kamera, tak jak si ji v roce 1968 představovali, a tato kamera je senzorem počítače, který se jmenoval HAL 8000. Ti z vás, kdo máte blízko k počítačům, tak když od toho HAL v ASCII odečtete jedničku, tak to dá IBM, a v tom filmu je celá řada podobných triků, tohoto typu, ale co bylo důležité, že už v té době Kubrick s Clarkem byli tak vynikající a tak dobře dovedli předvídat, co bude v budoucnosti, že do té kompozice toho filmu zabudovali počítač, který řídí celou cestu, celou tu zápletku toho filmu, kterou tady teď nemůžu říkat, a ten počítač už tehdy měl zcela vynikající vlastnosti, rozuměl lidské řeči, uměl řeč vytvářet, uměl vést inteligentní dialog, uměl odpovídat na dotazy, a to jsou všecko algoritmy, nebo to jsou všecko problémy, která dnes studuje umělá inteligence. Takže prosím vás, ti, co jste ho ještě neviděli, honem stahnout, upozorňuji, trvá to skoro 4 hodiny. Když jsem ten film poprvé viděl, tak jsem myslel, že o přestávce odejdu, protože jsem vůbec nechápal, o co se jedná. Pak jsem si přečetl knihu, kterou Arthur Clarke vydal až poté, co natočili film. Tam jsem pochopil, o co se jedná, a od té doby je to můj jeden z nejzamilovanějších filmů. Tady je taková krátká historie, jak to s tou řečí vypadá. Víte, když jsme na tom pracovali, nebo když jsem byl v tom oboru, tak jsme říkali, příští rok už to praskne. Objeví se ta killer application a všichni budou používat řeč. No a to se opakovalo zhruba 30 let a dnes se dostáváme do bodu, kdy si myslím, že už ta řeč skutečně bude k něčemu a začne fungovat a pomůže třeba těm agenturám, tak jak jsme slyšeli v předchozí přednášce, zvýšit produktivitu a zvýšit, když to řeknu v úvozovkách, obrátku ještě větším způsobem, než když musíte psát na klávesnici. Že jo? A možná, víte, když jsme vždycky seděli s těmi mými kolegy, a to byl
ten vědecký svět, to jsou ti lidé od těch počítačů, kteří nemluví, tak my jsme většinou mluvili tehdy ještě, tak jsme vždycky diskutovali, jestli máme děti učit psát krasopisně, anebo jestli se mají pořádně naučit psát na klávesnici. A jestliže ta řeč se dostane do stavu, kdy opravdu bude fungovat, tak jak pak bude jenom otázka, jestli ty děti máme naučit pořádně mluvit. Což tam, já jsem z elektrotechnické fakulty a tam řada mých studentů má vyjadřovací schopnosti na úrovni žáků základních škol a myslím si, že s tím je také potřeba něco dělat, aby ty naše projevy za něco stály. Co je to? Jo, to je mikrofon, prosím vás. Takže tady se dostávám k tomu, o čem mluvil Petr, a hovořil tam o těch vzorkovacích frekvencích, teď se mohu blízknout, protože to jsou věci, které se na té naší škole učí a ta vzorkovací frekvence, jak o tom mluvil, jestli se má vzorkovat nálada jednou za den nebo jednou za rok, nebo jak se má vzorkovat, tak na to máme Nyquistův teorém. A Nyquistův teorém, nebudu teď otravovat, co přesně říká, nicméně říká, jak se má vzorkovat, aby jsme nestráceli informaci a ztráta informace je vlastně zkreslení. Čili to je jedna z věcí, která může způsobit, že to rozpoznávání řeči nefunguje dobře. Další věc je takzvané kvantizační zkreslení, to je, že tedy z toho analogového světa přecházíme do světa čísel a analogová hodnota, to je to, jak je třeba kdo dlouhý, nebo jak je všechny ty veličiny, teplota a tak dále, všechno prostě je analogového typu, tím, že se to převede na číslo, tak se to jistým způsobem zaokroulí, což vidíme nejlépe na tom vysvědčení, že jo, jestli 5 stupňů je dostatečných, fakticky se používají jenom 4, když bychom šli do procent, tak snížíme tu kvantizační chybu. No a ten mikrofon, to je klíčová záležitost, protože ten problém není jenom v tom vzorkovacím kmitočtu nebo v kvantizačním zkreslení, ale ten problém je především v tom, že dochází, jak tam Petr ukazoval, šum, tak třeba v této místnosti, která je akusticky skvěle řešena, tak přesto zde je cosi, čemu se říká ozvěna nebo anglicky echo, a to snižuje srozumitelnost. Když byste si třeba udělali jednoduchý pokus a povídali si s někým po telefonu a říkali byste jednotlivá slova a ne slova v kontextu, tak byste zjistili, že ta srozumitelnost je taky velmi nízká. A teď co s tím má dělat ten chudák počítač? Nejen, že mu to zkreslíme, nejen, že ten mikrofon, tohle je mikrofon, který držím velmi blízko, takže ten mikrofon nebere ten šum, který přichází z toho prostředí, ale mikrofon, který bychom zde umístili, abychom rozuměli i tomu, kdo mluví z konce té přednáškové síně, by musel snímat ze všech směrů a takový mikrofon by ten zvuk konvertoval do té digitální podoby ve velmi špatném stylu. Čili tím dokresluji to, co říkal Petr, a zároveň říkám, že mikrofon je tím nejslabším článkem celého toho rozpoznávacího řetězce. Co jsem si, takhle prosím vás vypadá řeč, tohle to je, ta se pak rozděluje na 15-milisekundové úseky. 15 milisekund je docela krátká doba, protože 1 milisekunda to je 300 kilometrů, respektive za 1 milisekundu ulétne světlo 300 kilometrů, takže 10 milisekund jsou dejme tomu 3000 a když bychom to teď přirovnali do toho světa reálného, tak všechna ta omezení z rychlosti světla vlastně mají velmi podstatný vliv na to, jakým způsobem dnes některé problémy na počítačích řešíme, ale musím skončit, to bych zabíhal někam jinam. Takhle to prosím vás vypadá ta řeč, když se vezme ten tvar vlny, to bylo na tom předchozím obrázku a po těch 10 milisekundách se z toho udělá nějakými matematickými obraty,
spektrum. A to spektrum to ukazuje jednotlivé kmitočty v daný okamžik nebo rozložení kmitočtu v daném tvaru vlny. Když mluvíte, tak samozřejmě na filozofické fakultě se učí fonetika a další obory, kde třeba se, jak brali jsme, nebo tedy spolupracovali jsme s lidmi z filozofické fakulty na ortoepii, což je přepis toho, co říkáme do fonému, protože když řekneme mrkev, tak na konci není v, ale f, a jak to vlastně v té češtině je, ta čeština je poměrně jednoduchá, foneticky většina věcí se dá popsat pravidly až na takové drobné problémy, jako je třeba používat a pouze. Že jo, tam je oboje dvoje OU a jednou je tam, nevím, jak se to řekne česky, ale je tam glottal stop a to druhé je glide. Takže tady máme to spektrum. Co je tohle? Tady jsem, ono to je blbě vidět, ten display už je takový trošku vyšeptalý, ale je to takový panák a má tam různé tvary. Vidíte tváře, nebo respektive hlavně těch úst podle toho, co povídá. A to je důležité z pohledu rozpoznávání, protože tak, abychom jakákoliv slova rozpoznali, tak je rozdělíme do těch hlásek nebo do těch zvuků, do těch fonémů, to je ta nejmenší část toho zvuku, když mluvíme, a už jenom 10 minut, ježišmarja. Tak a to musíme nějakým způsobem modelovat a musíme to modelovat v té digitální podobě a na to tady máme takovýto model, kdo jste z matematiky nebo víte něco o statistice, tak tomuhle tomu se říká Hidden Markov Model a je to cosi, co má tři stavy, ten stav na začátku a na konci navazuje na předchozí fonémy a ten prostředek, ten určuje u toho ten základní foném. Pak, když to rozložíme na ty fonémy a máme teda slova popsána určitými řetězci fonémů, v případě, že řeknu něco do mikrofonu, tak se ten počítač pak snaží zjistit, jaká sekvence fonémů to bylo. A to se dělá zase algoritmy strojového učení, které se nazývají pattern matching. Jsem to tady vtipně udělal na těch kabátech. No a když máme sérii fonémů, tak musíme mezi těmi všemi slovy, které jsou ve slovníku, najít slovo, které nejlépe prostřednictvím toho pattern matching reprezentuje posloupnost, kterou jsme pozorovali, nebo posloupnost, kterou zachytil mikrofon. A to se dělá Viterbyho algoritmem nebo mnohými jinými dalšími, ale tento se používá nejčastěji. Ale to nestačí, protože to, o čem jsem teď hovořil, to je akustika, to je to, co slyšíme. Ale jak už jsem naznačil předtím, když si po telefonu budete s někým říkat jednotlivá slova, tak budete mít srozumitelnost mnohem nižší, než když budete říkat věty, pokud mají smysl, protože pak máte kontext a to se v matematice nebo v machine learningu vyjadřuje nebo modeluje něčím, čemu říkáme language model, statistický language model a ne, to jsem řekl špatně, jazykový model. Já se omlouvám, že vlastně vše jsem se vždy učil jenom v angličtině, tak mi často ty české výrazy vypadají a navíc to ještě nemám rád, protože když se to řekne česky, tak tomu obvykle nerozumím. Tady je takový obrázek, jak potom vypadá celý ten rozpoznávač, kde se použije kontext, ten statistický model jazykový plus ta akustika a z toho vznikne nějaká hypotéza a nad těmi hypotézami se spustí algoritmy, které hypotézy řadí a ta nejpravděpodobnější hypotéza se vezme jako výsledek. Tohle přeskočíme. A dostávám se do dnešní doby, protože v dnešní době, kdo z vás máte mobil, tak tam máte některý z asistentů, ať je to Siri, Cortana nebo Google. A ti dovedou, nebo tyto systémy jsou navrženy tak, aby rozuměli
a aby uměli na dotazy odpovídat, čili ta řeč je tam, nebo rozpoznávání řeči je ta klíčová záležitost, nicméně celý ten systém má v sobě zabudováno mnoho dalších algoritmů a mnoho dalších složitých způsobů, jak pochopit, na co se ptáte, jak na to, na co se ptáte, nalézt odpověď, případně některé ještě mnohem složitější úlohy. A tady samozřejmě chápete, že to není jenom úkol převodu do textu, protože ten problém je mnohem složitější. Já tady k vám mluvím, říkám nějaká slova, ale to, jak je každý z vás chápe, je ovlivněno vaší minulostí, nejen tedy srozumitelností toho, co říkám, ale i minulostí a vlastně tím, co víte, co jste se kdy naučili. Takže to, co si ve vašem mozku odnesete z toho, co tady povídám, bude u každého trošičku něco jiného a to přináší další problémy ke zpracování takovýchto věcí a že když se podíváme, ne, nemůžu do toho zabíhat, rád bych povídal mnoho dalších věcí, ale to už bychom se nikam nedostali. Takže já ukážu ukázky, tady to jsem říkal a tady jsou prosím vás některé takové základní atributy toho, co ty systémy dneska umí. První, co jsem tam napsal, je attention word a attention word, vidím, attention word to je taková záležitost, že když máte ten mobil a chtěli byste ho používat tak, že ho vyndáte z kapsy a řeknete dotaz, tak musíte ten mobil nějakým způsobem vzbudit. A třeba Google používá Google OK a pak můžete říct, co chcete. Velmi důležité je dneska hledání na webu. Zase různí filozofové se přou, jak dnes vlastně učit. Slyšeli jsme, že současný způsob výuky na školách je ještě stále veden tím rakousko-uherským způsobem a otázka je, jak v současné době, kdy existují webové stránky o všem možném a existují přednášky, které dávají ti nejlepší profesoři na univerzitách po celém světě a můžete se na ně podívat, tak jakým způsobem vlastně změnit výuku nebo jakým způsobem co lidi učit. Tak to hledání, to je prostě obrovská výhoda. Vytáhnete mobil a řeknete, kdy jede příští tramvaj, nebo ten systém dokonce už je dneska tak chytrý, že ráno, když se vzbudíte, tak vám to řekne, kdy vám jede nejbližší spojení do školy, pokud jedete autem, tak vám řekne, je dnes o 10 minut dřív, protože tady je zácpa a ten systém najde tu nejlepší trasu. To nehovořím, prosím vás, o žádných věcech v budoucnosti, to hovořím o tom, co dnes existuje a co můžete používat. Je tady celá řada dalších věcí, že můžete ten telefon použít tak, že řeknete jméno a zde se a vytočí to telefonní číslo. Tady se samozřejmě dostáváme do toho, já bych řekl, v současné době nejvážnějšího problému, protože vy řeknete třeba call a použijete slovo Schwarz. A teď Schwarz v češtině se často přepisuje S s háčkem a vy chcete zrovna toho Schwarze s tím SCH. A řada dalších problémů. V Americe tam žijí lidé z celého světa, takže tam máte jména jako Ponany Gopala Krishna a David Nahamu a podobné jiné složitosti a všechno to ten systém musí umět a to je velmi obtížné, protože v angličtině žádná ortoepická pravidla neexistují, zejména anglická hrabství, když nevíte, jak se to vyslovuje, tak to prostě nemůžete trefit, protože to je tak složité nebo tak komplexní, že to je, tak pojedeme dál. To jsem říkal, directions. Samozřejmě jsou tam v těch systémech, a to si ti návrháři, ti geekové, nenechají ujít i odpovědi na takové, teď nevím, jak se přeloží, sasy, ale řekněme lehtivé otázky. Můžete dnes s tím telefonem programovat řadu věcí.
Ale tohle to je zajímavá věc, když si vezmete ten Google, a to můžete zkoušet i na desktopu, protože dnes i ta desktopová verze Google vyhledávače má mikrofon, tak můžete klást how to dotazy. Můžete si zeptat how old is Tom Cruise a ono vám to najde, Toma Cruise. Tadyhle velmi zajímavé je třeba, kdybyste zkusili who is the president of the Czech Republic, tak vám to řekne, že to je Miloš Zeman. A co je velmi zajímavé, že když na tento dotaz navážete dotazem who is his wife, což je v jeho případě špatně, protože měl ty manželky, respektive dvě, tak skutečně aniž byste v tom druhém dotaze jmenovali Miloše Zemana, tak si to ten kontext pamatuje a odpoví vám, kdo byly jeho manželky. To je skvělé, mně se to strašně líbí. A tohle to, prosím vás, bude pokračovat dál a bude to pokračovat dialogem, protože mnoho dotazů je typu, chtěl bych letět do New Yorku. A co s tím udělat, že jo? Nevíme kdy, nevíme na které letiště, nevíme jestli první třídou a jestli chce objednat auto a tak dále. A tam vznikne dialog. Dnes ten dialog dělají agenti, kteří sedí před obrazovkou a do toho přepisují ty dotazy, která jim ta, respektive zákazníka se ptají dotazy, které ukazuje obrazovka a do těch chlívků pak zapisují, co se dozvěděli. Protože musím končit, tak tady ukážu to poslední a to je, že Google už na některé dotazy odpovídá před zpracovanými odpověděmi a tady je odpověď na to, co máte dělat, když píchnete. První je najít suché a placaté místo. A tady je, prosím vás, ještě nějaké grafy, to se pak můžete podívat na tom webu, jaká je percepce, to znamená, jak lidé tyto technologie přijímají a je to o Siri a ta percepce není dobrá, což signalizuje, že máme před sebou ještě několik let, to jsem naznačil na začátku, než tyto agenty a vůbec systémy založené na dialogu využívající umělé inteligence dospějí do úrovně, která bude lidmi oceňovaná a budou ji lidé plácat. Takže děkuju a ptejte se. Já také velmi děkuji Honzo Šedivýmu. Na slajdu jsou otázky. První je, měli by se lidi na ČVUT učit víc mluvit a lidi na FFUK víc počítat? To je skvělý dotaz, moc děkuji, ano. Protože, víte, řada matematiků se stala filozofy a řada filozofů se stala matematiky. Takže já si myslím, že zejména v dnešním světě mnoho objevů se stane v multidisciplinárních oborech nebo na překryvu různých vědeckých oborů a prostě, že filozofie to je základ. Nechci snad říct, nebudu to dál komentovat, tak se zamotal, ale jako filozofie je důležitá. Tak, bude Siri a TP v češtině. No, Siri, Google a tak dále, to všechno je problém. Zaprvé, Google teda to v češtině má a diktuju s tím SMSky a funguje to, ale vím, co dělám, takže z toho důvodu to funguje. A všechny ty věci, které jsem tady teď ukazoval, to všechno funguje jenom v angličtině. Těch důvodů je řada, proč to není v češtině. Samozřejmě 10 milionů a ještě k tomu země, která je v OECD mezi těmi vyspělými lehce pod průměrem, to není zajímavý trh a všechno, i když Larry se Sergejem jsou lidé chápající a lidé, s kterými jsme bychom rádi šli do hospody, tak přesto prostě základem těch firem je vydělávat peníze, což se v Čechách moc nedá, vzhledem k tomu malému počtu lidí. Takže to bude určitě trvat, ale zcela jistě to nastane, protože přeci jenom řada, třeba ta lingvistika česká, která je na Karlově univerzitě, tak ta je jedna z nejlepších na světě. Takže já si myslím, že to určitě jednou v češtině bude a
je těch oborů, v kterých zaostáváme z důvodu komerční využitelnosti, ať už je to třeba překlad mezi jazyky, nebo vedení dialogu, nebo odpovídání na dotazy. A teď bychom to mohli takhle rozebírat dlouho. Jo? Tak těch je spousta, ale řekl bych, že nezaostáváme dramaticky, že ten genius loci a ty geny tady jsou, jenom musíme změnit tu naší pasivitu na aktivitu, protože všichni ty Češi, které jsem viděl, tak v zahraničí, jsem dlouho byl v Americe a tak dále, tak všichni ti Češi se tam skvěle uplatnili. Takže jaksi je to na vás. Změňte to. Jo, musíme být aktivní. Dotazů tam přibývá, budu muset selektovat, ale přece jenom vyselektuju ty, co se týkaly přímo toho tématu. Co problém lidí, co mají nějakou vadu řeči a recognition lidí s vadou řeči? Tak jasně, to jako když do toho prostě někdo šišlá truck drivers, to umí špatně. Jo, to jako řidiči nákladňáků v Americe, to jsou ti, kteří mluví nejhůř. Tak pro ty to moc nefunguje, no. Tak musí se mluvit správně. Obecně zřejmě k té náročnosti výpočetní otázka, která se týkala speech recognition v offline módu na těch mobilech. Proč je to preferovaný, když je tam ten online? No, je to tak, že Google už to teď má tady na tom, jako je to v tom telefonu, není to na síti. A důvod je ta latency. Latency to je ten okamžik, nebo ten čas od okamžiku, kdy dokončíte dotaz do okamžiku, kdy se něco stane. A latency, já jsem na to narazil s tou rychlostí světla, to je to nejdůležitější, proto je to tady lokálně. A problematika kontextu, jestli zazněla otázka, jestli není lepší se nesnažit univerzální systém, ale postavit spíš systém pro tu konkrétní aplikaci například. Pro ne, auta. Ne, určitě s tím nesouhlasím. Kontext je Internet of Things a tactile internet, abych tak jenom zavadil o ta módní slova. A rád bych o tom povídal hodiny, to mi věřte. Tak kontext je to absolutně nejdůležitější a právě se ukazuje, že je potřeba kontext dávat k dispozici celé řadě aplikací, nejen rozpoznávání řeči, protože vy rozpoznáte ten text, ale to navazující je důležité, protože ten kontext je, co jste dělali předtím, protože když víme, na co jste klikali, máme ty clickstreamy, tak víme, že když řeknete Paris Hilton, takže to znamená buď to anglická celebrita anebo Hilton v Paříži. A to se pozná z kontextu, nebo když sednete do toho auta, tak protože máme kontext, který je váš kalendář, tak víme, že máte za 2 hodiny meeting v Horních Počernicích, tak vám tento auto samo řekne, kudy máte jet. A to je ten kontext. Že jo? A já jsem řekl jednoduché implikace a teď ten kontext v Internet of Things a v taktilním internetu, budete mít těch senzorů tady v té místnosti, jich budou tisíce, všechno IP adresu, všechno budou big data a teď nad tím se budou dělat SOS. Já vám kreslím tu, vím, že na filozofické fakultě teda vám asi nabíhá husí kůže, ale... Taky umíme kreslit. Ne, to. Poslední otázka, zůstanu toho technického ranku, omlouvám se těm, na který se nedostalo. Jak je na tom rozpoznávání dialogu několika speakerů? To znamená, když lidi mluví přes sebe nebo si skáčou do řeči? No, samozřejmě dialog je to jedna z věcí, která se velmi studuje a to je dialog zejména po telefonu, kde teda mluví agent a kde mluví ten člověk a studuje se to třeba poslední produkt Amazonu se jmenuje Echo, je to taková trubka, kterou si dáte do prostředka místnosti a můžete na to mluvit hlasem, takže můžete říkat, co chcete vidět na televizi a nebo co chcete poslouchat za muziku, nebo se ptáte na dotazy, které se většinou pak tahají z Wikipedie, tak je to ovládáno hlasem a je to děláno tak, aby to rozumělo těm lidem, které jsou v domácnosti a bohužel taky pravděpodobně, to jsou dotazy té hypotéza, nemám potvrzeno, aby to rozumělo tomu, co právě se odehrává na televizi, která je v té místnosti puštěná, protože a to budou tady mediální odborníci nebo odborníci na digitální mediální svět vědět nejlépe, když budeme vědět na co se koukáte, tak můžeme lepší dělat reklamu. Já bych podotkl, že měřáky s tímhletím běžně fungují pro agentury. Takže... Jasně. Jako A je to krásná kombinace. Ale o čem si povídají, že jo, přitom a tak dále. Značka ideála asi z pohledu marketingu, těžko z pohledu lidí.
Honza Šedivý, děkuju moc krát.